A ty nemel kafe? No když už to děláš. Tak můžem. Nazdar, tady Fanánek. Já a Kuko z Horkýže Slíže budeme 5.11. v úterý hosty pořadu Mixer a představím vám nové společné CD. My máme CDčko nový společný. Naše turné bratě a sestry a taky nový klip tří sestry Masky Sádrový.